Dobrý den, jmenuji se Petr a ve střední škole Centru odborné přípravy technicko-hospodářském studuji druhým rokem obor mechanik elektronik se zaměřením na autoelektroniku. Dne 4. května 2010 naše škola zorganizovala odbornou exkurzi do výrobny závodu Škoda Auto v Mladé Boleslavi. Odjezd od školy byl v 7 hodin a po příjezdu do města pro nás byla přivítána prohlídka Škodováckého muzea. Nejprve jsme zhlédli téměř 40-minutový film o historii a současnosti značky Škoda. A poté následovala prohlídka jednotlivých expozic v muzeu. Na závěr prohlídky byl pro nás přichystán bonus ve formě prohlídky depozitáře, kde jsme měli možnost vidět prototypy vozidel, které se až na výjimky nikdy neobjevily v sériové výrobě. Po prohlídce muzea a depozitáře následoval příjezd autobusem do výrobny závodu, kde jsme měli možnost vidět výrobnu motorů, karosárnu a svařovnu a montážní linku vozu Octavie. Tato exkurze pro mne byla velice poučná, protože jsem měl možnost dozvědět se informace jak o historii značky, tak se i seznámit s moderními metodami v oblasti výroby nových vozidel. Jelikož se ale v areálu Škodovky nesmí natáčet, mohu dále doporučit pouze případným zájemcům o prohlídku zorganizování podobné exkurze i ve vaší škole. Známý, světově oblíbený a velice populární vůz Škoda Popular. Máme tady dva typy Popularu, ten černý je z roku 1936 a ten z roku 1939. U toho bílého dochází k znárodňování malých podniků a jsou k nám přičleněny bezplatný a vlastně tyto výbušné závody, které budou probíhat dnes vlastně na postavili nové výrobní malé